Existuje jen málo aut, které vyvolávají tak rozporuplné emoce. Mercedes GLE Coupé tam bezesporu patří. Jedním pohledem může být nesmyslný, druhým zase může naopak dávat veliký smysl. Který pohled je ale pravdivý? Vítejte u dnešní recenze. Takže čau, moje jméno je Mates a já vás vítám u silvestrovského speciálu CarView TV. Vítám vás v těchto netradičních podmínkách, v netradiční recenzi i netradičního vozu Mercedesu GLE Coupé. V netradičních podmínkách, protože všude kolem je kalamita, nedá se jezdit. A tak jsme si počkali, až přestane hustě sněžit. Najdeme si krásnou zimní cestičku. No a přijde i trošička toho soukromí. A podařilo se. Sledujte. Testovaný vůz Mercedes GLE Coupé nám zapůjčila společnost D-Rent Car Opava. Půjčovna sportovních a luxusních vozů. Děkujeme. Nyní si můžeme blíže představit naše testované GLE. Masivní maska chladiče a na ní terč na šipky. Opravdu velice se mi líbí tyto černé doplňky, tento černý paket, který dodává takový agresivní vzhled celému GLE. No a co taky vypadá brutálně, jsou tyto 21 palcová černá kola, která, uznejte sami, dodávají šmrnc celému GLE. Světla jsou ledkové, svítí velice dobře a mají dokonce i asistenci dálkových světel a natáčení do zatáčky, což funguje velmi, velmi dobře. Něco k rozměrům. Šířka 2 metry, délka 5 metrů. No a váha 2,2 tuny. Jinak ale celkově tu váhu 2,2 tuny se GLE v zatáčkách zejména nedaří úplně dobře maskovat, ale to je u takového typu auta docela pochopitelné. Je tady samozřejmě vzduchový podvozek Airmatic, který má 4 režimy, individuál, který si můžete nastavit podle sebe, celkové režimy, nejenom podvozek, ale i odezvy na plynový vrtavou převodovku. Tak pak je tady Sport, Comfort, no a jako poslední je Snow, který je označován jako klusko, je to víceméně režim offroad. Nejčastěji jezdím na režim Comfort, tak trošku mi to k tomu autu sedí. Sportovní režim není špatný, auto ještě tolik stvrdne. Každopádně k tomu komfortnímu režimu tam bych měl jednu takovou výtku. Například při srovnání s vzduchovým podvozkem třeba u Q7, u Q8, tak ty Audiny jsou na tom po stránce komfortu lépe. A například testovali jsme Q8, která měla ještě větší 22-palcová kola. Tady mi zkrátka připadá, že to GLE i v tom režimu komfort je pořád docela tvrdé. Ale testujeme to na sněhu, možná by to bylo za normálních podmínek o něco lepší. Musím uznat, že ta silueta SUV coupé se mně osobně opravdu líbí a dodává to šmrnc klasickému SUVčku.
Chci pochválit tyto černé doplňky i na zadní části, opět to vypadá velice slušně. Reálné koncovky výfuku, ty tady ani v GLE nečekejte. No a teď se podíváme na něco ze série, to se nepovedlo. Parkovací kamera se otevírá ze znaku, tak nechápu, proč vy musíte pro otevření kufru mačkat až tady, teď to ani nefunguje, až teď. Navíc tady to je většinou nejvíce špinavé od toho, jak auto jede, takže si s tím zašpiníte ruku. Každopádně, zavazadlový prostor má hodnotu 650 litrů, což není úplně nejhorší údaj, každopádně ta nakládací hrana je strašně vysoko, proto když byste něco nakládali, tak by to bylo opravdu náročné tady něco dát. Navíc, když vám něco sjede v tom kufru úplně dozadu, tak natáhnout se proto prostě nedá. Tažné zařízení tady je, elektricky výklopné a tady dole máte údaj, kolik GLEčko s touhle motorizací může utáhnout. My v CarView TV měme vozy pouze a výhradně na automičce Bedcar v Ostravě Porubě. Sleduj. Tak tady není moc co ukazovat, už je to o generaci starší interiér, nové GLE má už interiér nového typu, který Mercedes teď aplikuje. Tady za mě třeba tyhle tlačítka prostě už v roce 2017 byly mimo, je to jako z roku 95. Přitom tady je docela solidní infotainment command, který funguje velice dobře i přes tuto dotykovou plošku. Takže k interiéru nemám moc co, sedačky velice dobré, docela i slušné boční vedení, víceméně docela podrží, ale přesto je tady pár věcí. Ty okna jsou docela malé, připadáte si tady to jak trošičku jako v Hummeru H2. Malé okno, i to před vámi to okno, na to jak je to obrovské, tak je docela malé, působí to takovým stísněným dojmem. No a například stínítko je fakt vtipné, protože když se ho dáte takhle, a připomínám, že sedím úplně dole a měřím 183 cm, dceračka se níž dát nedá, tak nejde přesto vidět nic. Na zadních sedadlech docela slušný prostor, až velkorysý, kvalitní materiály, takže se zadníma sedačkama žádný problém nemám. A co chci pochválit, tak je tahle broušená kůže, která je jak na stropnici, tak i na těchto sloupkách a vypadá to, no, fakt pěkně. O kvalitní audio soustavu v takovém autě není nouze, tady je Harman Kardon, právě velice slušně, velice příjemně. Jsem zkrátka zastance toho, že kvalitní audio by v autě mělo být. Jsem vždycky rád, když testujeme auta s kvalitní audio soustavou, no a Harman Kardon, ta rozhodně kvalitní je. Pod kapotou našeho GLE se ukrývá 3-litrový naftový šestiválec s výkonem 190 kW, no a kroutící momentem, poslouchejte dobře, 620 Nm. Jenom pro představu, 3-litrový šestiválec od koncernu, který má 210 kW, produkuje úplně stejný kroutící moment jako právě tahle 3-litrová motorizace. Maximálka 226 km za hodinu, no a z 0 na 100 to zvládne tahle 2,2 tunová bestie za 7 sekund, což je velice slušný údaj. Převodovka, to je příběh sám o sobě. GLEčko totiž dostal úplně novou 9-stupňovou 9G Tronic automatickou převodovku, která řadí takto. A to z důvodu, že má úplně stejný rozptyl otáček jako její 7-stupňový předchůdce. To znamená, při 130, na 7 a na 9 točí ta převodovka úplně stejné otáčky. Dosahem je toho to, že ta převodovka řadí extrémně lehce. Vše ale není úplně bez chybiček. Převodovka si totiž docela ráda cukne. Mám to odpozorované, je to mezi 3. a 4. převodovým stupněm, a to kvůli snaze co nejdříve uzavřít
měnič momentu. A taky i reakce na plynový pedál, které jsou spojené s převodovkou, nejsou úplně ideální. Ta reakce je někdy lepší, někdy horší, ale jinak byste nějaké další chyby hledali velmi, velmi těžko. Motor má krásný projev, 3-litrový šestiválec, ještě aby neměl sílu, když mu pomáhají rovnou dvě turbo dmychadla. Kroutící moment 620 Nm je dostupný už od 1600 otáček, což výrazně napomáhá k dynamice celého vozu. Se čtyřkolkou nemám problém, i když se dostanete do nějakých horších podmínek, tak to za mě funguje velice, velice OK. A ta čtyřkolka umí dopřát trošičku i té zábavy. Finální hodnocení Mercedesu GLE, bylo tam dost věcí, které mě překvapily, a také dost věcí, které mě na GLEčku celkově zklamaly. I proto dávám hodnocení 3,5 hvězdičky. Tohle by bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám líbilo. Budeme rádi, když nám zanecháte like, napíšete nějaký koment, no a hlavně nám necháte odběr tohoto kanálu, čímž nás nejvíce podpoříte. Tohle by bylo za tenhle rok všechno, těšíme se na vás v roce 2023, kde spolu opět provětráme několik automobilových novinek. Mějte se pěkně a šťastný nový rok.